Já se těším na přijímací zkoušky v dubnu a těším se na vaše nové studenty. Já se nejvíc těším na prázdniny, protože bude teplo a budeme se koupat a neuvidím děti. Já se nejvíc v novém roce těším na mimoškolní aktivity, hlavně na soutěž první pomoci, která se bude konat v červnu. Já se nejvíc těším na konec března, kdy se uskuteční náš první výměnný pobyt s partnerskou školou z Holandska. Já se nejvíc těším na pobyt s budoucíma sestřičkama ve Francii a to je tady. Těším se na všechny úspěšné maturanty v příštím roce a přeju si do nového roku, aby mezi Trutnovem a Červeným Kostelcem jezdily rychlovlaky nebo alespoň České dráhy, aby neměly zpoždění. Já se těším na to, že až příští rok si otevřu noviny nebo se budu dívat na zprávy, tak budu slyšet jenom dobré a pozitivní věci. A hlavně se těším na to, že se našim učitelům, kolegům, žákům, žákyním, studentům a studentkám bude v naší škole líbit a že se tady budou cítit jako doma.